žádanou hudební produkci z náměstí, za což se vám mluváme, ale taková je doba. Ale ta výstava se hodí v té celoční době, je to výstava Karolíny Netolické, kterou tady vítám. A výstavu tradičně připravovala paní kurátorka Martina Vítková. A já ještě chci poděkovat našim drahým sponzorům. Tady Studio Pro Art, děkujeme, že nám tiskne. Děkujeme optice Čivice, děkujeme ministerstvu kultury a magistrátu Pardubickému, který nám dávají peníze. Prosím. Tak, dobrý den, já vás taky tady srdečně vítám na poslední letošní výstavě. Karolína Netolická stojí vedle mě. Je to autorka, kterou jsme hodně chtěli vystavovat, protože nám nemohlo samozřejmě uniknout, jak neuvěřitelně úspěšně nebo vlastně zajímavě na té současné scéně působí. Ona vystudovala Akademii výtvarných umění v Praze v ateliéru Jiřího Petr Boka, což je ateliér kresby. Ale ty věci, které dole uvidíte, ony vlastně na první pohled působí trochu jako malba, protože jsou velké, jsou monumentální, ale přece jenom vznikaly suchým pastelem, který teda je kresebnou technikou. A my jsme celý tenhle ten rok právě kresbě teda zasvětili, kresbě jako nejenom médiu, ale i tomu způsobu, jak říkáme, že vykreslí se nějaké téma, nebo že téma se vysloveně chce nějak jakoby vyjevit prostřednictvím nějakého uvažování. A myslím, že právě to uvažování o tom světě, ve kterém žijeme, a o jeho podobě a o možných následcích, je jedním z důležitých motivů, proč tyto kresby Karolíny Netolické vznikly. Je tam několik zvláštností. Jednak myslím, že nikdy nevystavovala jinde než v bílé krychlice. Vždycky to byly takový tradiční výstavní prostory, které vlastně tomu dávaly takovýto světlý, elegantní prostředí, takovou tu jasnost. A my jsme teďka, vlastně protože ta výstava byla nazvaná Touha po světle, tak my jsme teďka právě předestřeli teda to podzemí, což je vlastně tma. No a kdo teda touží po světle, to je patrně někdo, kdo ho má nedostatek, kdo žije ve tmě. A ta výstava už, jak napovídá ten název, je věnována trochu dualitám, těm protikladům, který utváří náš život, mezi kterými se pohybujeme. Buď žijeme ve tmě a chceme světlo, nebo naopak žijeme třeba v hluku a chceme ticho. Je tam také napětí mezi mužským a ženským principem. A to dokonce i přesto, že tam nejsou lidské figury. To je taky taková jako zvláštnost, protože jsou tam figury zvířecí. Mají neuvěřitelně krásně vykreslenou srst, takže člověk by je chtěl úplně pohladit. Člověk si vzpomene třeba na pastely Adriany Šimotové, která dělala takovýto lehký motýlí kmíří, tak tohle vypadá trochu jinak, ale přesto takový ten pastel má vlastně takovou jako naprosto úžasnou materii, takovou jako sametovou, že ta tma je tam skutečně hmatatelná. A navíc se to úplně báječně hodí k dnešnímu dni, protože na některých těch kresbách je sníh. Takže myslím, že ho autorka přičarovala, protože před chvílí tady docela slušně sněžilo. Taky si myslím, že to téma je dostatečně univerzální. Nemyslím tím úplně, že by tomu mohlo rozumět třeba někdo z úplně jiné kultury, ale myslím si, že v tuhle chvíli je celkem jedno, jaký jsme generace. Jestli jste opravdu mladí a začínáte vlastně vnímat věci a řešíte svoje vlastní jakoby bubliny, nebo naopak žijete už nějaký bublině jako po letech, že tam ty použité symboly jsou nějak jako univerzální, že jim všichni rozumíme a je to něco, co se zas tak moc nevidí, zvlášť u takhle mladé autorky, která je ale mimořádně erudovaná, vždycky ten rozhovor s ní byl hrozně přínosný, vždycky mi řekla o spoustě nových knih, který bych si mohla přečíst, některý jsem taky přečetla, abych se připravila na tuhle tu výstavu. Takže tohle bylo vlastně hrozně příjemné setkání. Je tam taky ta dualita mezi tím světem, který je přírodní, a mezi tím světem, který si neseme v sobě my jako lidé. Ale vlastně to taky jako průmyslový svět, ta civilizace, ta kultura, která je většinou vnímaná v protikladu k přírodě. A ta příroda, je tam les většinou, to je taková ta prvotní možná, takový to prvotní stádium člověka, že asi vyšel třeba možná z lesa nebo v nějaký to, v tom lese, když mi vyprávěla Karolína, že když chodí na noční procházky, se tam cítí, jako kdyby vlastně nebyla ta civilizace, protože ji dokáže vypnout na tu chviličku. Takže je tam něco původního. A je tam taky spousta různých symbolů. Vidíte vejce, balónky, hady,
vysokou, a vysokou ta je spojená většinou s takovým, jako tím královstvím toho lesa, jo. A navíc jako laně, to jsou často dívky ve všech různých legendách, máme to třeba u Pokača nebo u Botticelliho na jeho malbách. A zajímavá je symbolika hadu, mě teda první, co se samozřejmě vybavilo, tak to bylo teda, že hady většinou symbolizují sex, ale není tomu jenom tak, má to ještě další roviny, protože hadi, jak jsou ty, co rodí teda ty skrze vejce, tak jak je vejce počátek, tak ten had je vlastně zvířetem konce a počátku, že se to vlastně zatáčí do sebe. Je to zvíře, který vychází z hlubin a nějak jakoby propojuje časy, že to, co že dokáže vytáhnout na světlo, zase má toho světla vytáhnout na světlo, něco, co bylo ve tmě, vychází ze spodu a zase zpátky se to navrací. Taky jsou tam docela zajímavý téma masek. Tady bychom vlastně o těch symbolech mohli vyprávět jako dlouho a dlouho a dlouho, protože maska je zase něco, co si nasazujeme proto, abychom nějak vydrželi na tomhletom světě. To je ta známá persona, jak tomu říkají psychologové. Nicméně za tou personou se dokážeme docela dobře ztratit. My jsme hodně mluvili o těch společnostech, jak to sociologové nazývají, že žijeme ve společnosti vyhoření, žili jsme ve společnosti práce, ale už to je spíš společnost orientovaná na výkon. A právě v tom výkonu se někdy ztrácíme, že tam jsme tak strašně aktivní, až vlastně si myslíme pořád, že to je naše vlastní volba, že to je naše svoboda, ale není tomu tak. Nakonec se vlastně stáváme svým vlastním otrokářem i sami jsme teda tou obětí toho, že teda se pořád ženeme za nějakou činností, která nakonec možná nemá až zas tak velký smysl. A právě to zastavení se, to ticho, který je na těch velkých kresbách, obrazech, je myslím jedním z nejdůležitějších poselství, který ta výstava přináší právě v tomhle vánočním čase nebo předvánočním těsně, že se máme prostě zastavit, ničím se neštvat a nějak si to vysloveně užít. Ta výstava je ale ještě z jednoho důležitého důvodu odlišná od všech ostatních, protože jsou tam taky objekty. Karolína Netolická je známá jako kreslířka, vyhrála sice cenu kritiky za mladou malbu, ono se to trošku té malbě podobá, trošku to tak působí, tak jako velkolepě. Ale teď jsou tam vlastně objekty, které jsou složeny právě z těch masek. A já bych se na to ráda Karolíně zeptala, proč zrovna masky? No, protože já vlastně se snažím je vidět jako jakési bílé zaslepené tváře, protože se domnívám, že vlastně v současné době jsme společností neviditelných rizik, kdy my vlastně neumíme ty rizika zachytit našimi smysly, ať už je to zrak, čich nebo sluch, a vlastně podepíší se na nás nebo všimneme se jich, až když je vlastně pozdě. A mnohdy si myslím, že ty rizika jsou i tak trošku umělými problémy. No, to určitě vlastně ta masa těch lidí, která nemá žádnou vlastně zodpovědnost, která se jenom někam žene, to je vlastně myslím taky jeden z těch významů masky. Já jsem tady kdysi v Pasovicích dělala výstavu, která se masek týkala a tam jsem se vlastně dočetla, že maska ovlivňuje ty lidi, vyzbouzuje nějaký respekt, když ji vidíte na někom, když prochází někdo maskovaný, si říkáte, co to je, to může být jako nebezpečný. Ale mnohem víc ta maska ovlivňuje toho, který ji nese. Jo, že vlastně takhle to je mezi těmi přírodními národy třeba. Ale to vlastně nebyl nalezen žádný test. A dalším takovým zajímavým momentem jsou právě ta zvířata. Jsou pro vás tahle konkrétně zvířata nějak to důležitá, ty laně, jeleni? No, mně se na nich hrozně líbí ta monumentalita, ale právě třeba co se týče těch jelení, tak vlastně jak mi to vůbec napadlo, tak to bylo právě skrze to, že já hodně často dělám jako kdyby rozklad větví, které jsou jako porosté lišejníkami. A vlastně ty jeleny já používám jako nositele těch větví, že vlastně jak mají ty parvy, tak to mě tam nějakým způsobem toho jako zajímá. I z toho estetického hlediska, že ten jelen mi mnohdy připomíná strom. No. Tam jsou i vlastně tetovaný jelení, že ty tetovaný parohy mají vyřezávaný. No a ještě důležitá otázka je taky ta technika, ten suchý pastel. Jak jste se k němu vlastně dostala? Proč jste se vybrala zrovna tady tuhletu techniku, která je vlastně relativně pracná, zdlouhavá. Je samozřejmě na těch věcech ten čas vidět a ten čas nás vždycky nějak jako osloví. No já jsem se k té technice vlastně dostala paradoxně skrz mikrotušku. Ty vlastně ta mikrotuška je naopak taková jakoby vlastně jehla
A já jsem vytvářela takový malinký formátky, takový velice intimní, vlastně bylo to v podstatě až takový jakoby vyšívaným způsobem tomu trochu školu. Že vlastně jsem tam vybarvovala uzlík po uzlíku. A potom jsem si řekla, že bych prostě chtěla kreslit formáty, které by třeba měřily 4x2 metry. A hledala jsem k tomu nějakou adekvátní techniku a řekla jsem si, není možné vlastně použít nic jiného než lidský pastel, protože opravdu tou mikrotuškou to bylo skoro nemožné. No, rozhodně. A že vidíte ty formáty takové evidentní. Já věřím, že už je vám trochu zima, takže možná si pojďme dát krok a pojďme se podívat na tu výstavu. Bude určitě příležitost se ještě na něco Karoliny nebo mě zeptat. Budeme rádi za všechny otázky a co ať se máte hezky. Dámy a pánové, děkujeme, že jste to tady vydrželi v zimě. Dole je teplo a zde jsou teplé nápoje. Naši drazí kustodi vám uvaří čaj nebo grog. Je tady i víno případně. Račte do galerie.